Polabští zemědělci utvořili družstvo a vybudovali jednu z nejmodernějších zavodňovacích sítí v Evropě. Čerpací stanice vedou umělé stružky a potrubí vodu po celém kraji. Díky dokonalému zavodnění neohrozilo letošní velké sucho sklizeně raných brambor. Máme raných brambor tolik, že plně uspokojí domácí trh a že zbude ještě na vývoz. Před zakládáním do vagónů se zkouší jakost brambor. Zdá se, že brambory jsou dobré. Aspoň strávníci v závodních kuchyních, kde se nové brambory již objevily na stole, se tváří spokojeně. Je čas ke sklizni brambor. Práce na poli pokračuje plným tempem. Stroje i potahy jsou zaměstnány od rána do večera. Slunných podzimních dnů je nutno využít k zajištění sklizně jedné z našich hlavních potravin. Proto na venkově pracují při vybírání brambor nejen dospělí, ale i odrostlejší děti. Brambory jsou volné. Povinností rolníka je dodat jich na trh dostatečné množství. Spotřebitelé, kteří mají možnost brambory uskladnit, usnadní distribuci brambor v zimních měsících a zajistí si brambory i v zimě, až přijdou mrazy. Chceme docílit, aby nenávratně zmizela doba, kdy ustarané matky úzkostlivě počítali do hrnců brambory. Pamatujte si, volné brambory jsou určeny vám a vašim dětem. Výkup brambor probíhá urychleně v celé republice. Hospodářská družstva brambory vykupují a dopravují co nejrychleji ke spotřebiteli. Na všech nádražích se plní vagóny. Letos předhoníme mráz. V hospodářském družstvu v Litomyšli se dobře připravili. Zlepšovací návrh pracovního kolektivu odstranil dřinu při ručním nakládání brambor a značně urychlil práci. Stačí naklonit povoz na jednoduchém zařízení a 50 metráků brambor, které dříve nakládali dva lidé při zvýšeném výkonu do vagonu jednu hodinu, naloží transportéry za 6 až 7 minut. Znamená to o jednu pracovní sílu méně a 20x vyšší výkon. Z továrny Agrostroj v Roudnici nad Labem odjelo několik vlaků plnoautomatických sazečů brambor. Roudničtí dělníci vyrobili v předmájovém závazku více než 1000 těchto strojů, výkonných pomocníků našich zemědělců. Prototyp a plány k výrobě dodal Sovětský svaz, kde už těmito stroji sázejí brambory několik roků. Obsluze sazeče stačí traktorista a jediný pomocník. Za den osázejí až 6 hektarů pole. Díky pomoci sovětských odborníků a našich dělníků učinili jsme opět veliký krok upředu v mechanizaci práce na velikých lánech jednotných zemědělských družstev a československých státních statků. Družstevníci v Přerově nad Labem začali jako první v pražském kraji sklízet rané brambory. Osázeli jimi letos na 100 hektarů. Přerovské družstevnice zahájili sběr brambor rychlým tempem, aby splnili svůj slib, že první brambory dodají ještě téhož dne do Prahy na trh. Poctivá práce se vyplatila. Z jednoho hektaru sklízejí více než 120 metrických centů raných brambor. A jak bylo slíbeno, odvážejí je z pole rovnou na trh do Prahy. Spokojenost je na obou stranách.
u Přerovských i v Praze, kde již hospodyňky netrpělivě očekávají první dodávku raných brambor. Letošní úroda brambor je velmi dobrá. Na své patronátní jednotné zemědělské družstvo v Nemyšli přijeli soudruzi z uměleckého souboru ministerstva vnitra sklídit brambory. Jejich dnešní úkol při sklizni je třídit brambory na sadbové velké a spotřební malé. Tady přebírají děvčata brambory, které nebyly tříděny při sběru. Za odpoledne sklidili a rozstřídili členové souboru brambory z celého hektaru a pomohli tak nemyšlickým družstevníkům splnit jejich plánované dodávky. Křídlovický agronom Strnad není doma, zbyly tu jen knížky. Vždyť se takového pěkného dne, jako je dnes, už ani dočkat nemohl. Ale dočkal se. A s ním i všichni družstevníci v Českých Křídlovicích. Připravili si všecko včas a jak to teplota půdy dovolila, pustili se do sázení brambor. A tady jsme konečně našli křídlovického agronoma, dokonce i s předsedou družstva. Nemohli tu přece chybět, když se v družstvu poprvé začíná s hnízdovou výsadbou do čtverců. Ruka v stroje vysazuje spolehlivě po dvou hlízách do každého hnízda. Dobře si traktoristé v Božickém středisku připravili sázecí stroj. Předběhněme na snímcích z velikých lánů sovětských kolchozů čas. Pomocí strojů tu snáze a lépe provádějí odplevelení a tak se lepším ošetřením porostu a využitím hnojiv zvyšuje podstatně i výnos. Proto se ani v Českých Křídlovicích nových metod nebojí. Takovéhle sněhové závěje najdeme u nás po celý rok na mnoha místech, na dvoře kterékoliv škrobárny. Je to vlastně odpadová pěna, která vzniká při zpracování brambor na škrobovou moučku. Ve škrobárně v Pohleckých Dvořácích vyrábějí škrobovou moučku z desítek tun brambor. Už počáteční proces výroby je plně mechanizován. Z pračky jdou brambory na váhu, aby závod měl přesnou kontrolu o denní výrobní kapacitě. Odtud pokračuje cesta brambor složitým mechanickým procesem k vlastní přeměně na škrobovou moučku. Dříve vedl ve světě holandský škrob, ale letos jsme Holandsko v množství a hlavně v kvalitě škrobu předstihli. Dnes jsme nejlepší na světě. Při vysokém vývozu však škrobárny nezapomínají zásobovat také řadu domácích průmyslových podniků. Také hospodyňky dobře znají výrobky našich škrobáren, které dodávají mnoha pokrmům výživnost a jemnou chuť. Nebudeme tentokrát mluvit o poezii podzimu, ale o specialitě, na jejíž chuť si jistě rádi vzpomenou i ti starší. Děti rádi jedí brambory z ohníčku, jako by věděli, že pečením se uchová v bramborách nejvíce vitaminu C. V laboratoři Brněnského výzkumného ústavu výživy nám to potvrdili jednoduchým pokusem. V pečených bramborách zůstalo skoro třikrát tolik vitaminu C jako ve vařených. Ale i ve vařených bramborách zachráníte dvojnásobek vitaminu C, když je budete vařit ve slupkách a vkládat až do vroucí vody. Před časem jsme vám ukázali laboratorní zkoušky pracovníků šlechtitelské stanice ve Velké Lomnici na Slovensku s novým druhem brambor. A dnes už vám můžeme sdělit,
že složitá, skoro 5 let trvající pokusnická práce přinesla ovoce, nový druh brambor. Tady právě sklízejí úrodu z prvých 7 hektarů. Tatranky, tak výzkumníci nazvali tyto otužilé brambory, obsahují až 24% škrobu a hodí se výborně pro průmyslové zpracování a skrmování. Letos ještě skromná sklizeň se musí důkladně rozstřídit a uskladnit, ale už na jaře se tatranky vysází na velké podhorské plochy. Už jste někdy vybírali brambory? Tak aspoň víte, jak bolí od schýbání záda. Družstevníci z Cholupic u Prahy sklízejí letos poprvé pomocí kombajnu na brambory z Německé demokratické republiky. Z několika brást najednou vyhazuje oběžné kolo brambory družstevnicím přímo pod ruce. A ty je už jenom třídí. Přebrané brambory nakládá transportér přímo na valník. Kombajnem se sklidí za dopoledne až 240 metráků. Zkrátka a dobře, nový kombajn a 8 pracovníků dokáží udělat za půl dne tolik, kolik muselo dříve dělat 20 lidí celý den. Ľudia v mestách privítají triedenie zemiakov, které se tohto roku uskutočňuje hneď na poli. Vyše 1 000 000 tón tých najlepších sa pripravuje na uskladnenie. Do každého vreca vkladajú družstevníci označenie, odkiaľ zemiaky pochádzajú a koho možno za ich kvalitu pochváliť. Zemiakov urodilo sa tohto roku dostatok a niekde musia roztrieďovačom pomáhať aj stroje. Dodávka vytriedených zemiakov do miest sa jednostaj rozširuje a dúfame, že čoskoro budú na trhu už len tie najlepšie, skutočne výberové. Uložili ste si tohto roku do pivnice spolu so zemiakmi i dobrú hlinu, zvanú ornica? Buďte radi, viac jej nebude, totiž tej hliny. Poľnohospodári zo Šmolov na Českomoravskej Vysočine vás o ten krásny pocit, keď si môžete z plných plúc zanadávať, pripravia. Už na to majú celý komplex strojov. Denne tu uložia 12 vagónov zemiakov, všetky dobre vytriedené a bez hliny. A hlavne sú na jedenie. Ostáva len jedna maličkosť. Dostať tie zemiaky práve od nich. Ešte vás čím si potešíme. Povedali nám, že stačia s kombajnami a touto linkou zobrať zemiaky sami, bez brigádnikov. I tu sa jasne ukazuje, čo znamená dobrá mechanizácia poľnohospodárskej výroby. Ne, nechceme hovořiť o povinnostech v domácnosti, ale oškrábali by ste denne vagón brambor? To vieru iste ne. Starosti s touto zapeklitou prací pro celou Ostravu převzala škrabárna Brambor, která má holandský stroj s výkonem 7 až 9 metrických centů za hodinu. Konečná úprava, odstraňování oček se přece jen neobejde bez ruční práce. Aby očistěné brambory nečernaly, namáčej se na 15 vteřin do neškodného roztoku a potom už v kilových sáčcích putují k malo a v mlékárenských konvích k velkospotřebiteli. Mechanizace při sklizni i uskladňování brambor je jedním z faktorů, který umožní vyhrát každoroční boj našich zemědělců s časem i s nedostatkem pracovních sil. Nového pomocníka pro rychlejší a dokonalejší uskladnění brambor dali do provozu v jednotném zemědělském družstvu Mladý Smolinec na Plzeňsku. Je to plně automatizovaná třídící linka, kterou vyrobili v Německé demokratické republice. Stroj nejdříve odstraní z brambor všechnu nečistotu a pak je dopraví k roztřídění podle velikosti pro sadbu a pro konzum. Pracovnice už jen kontrolují, aby do skladu nepřišly brambory poškozené. Třídička pak uskladňuje menší brambory na sadbu do beden, v nich se nekazí tak jako na velkých hromadách.
Konzumní brambory se pytlují do obalů z umělé tkaniny a jdou do prodeje na náš stůl nebo na export. Pěstitelé brambor na Klatovsku, které je v této plodině nejvýznamnějším okresem v západočeském kraji, mají v současné době starosti nejen se sběrem, ale především s tříděním. Proto zemědělci v JZD Plánice pravidelně organizují na kapacitní třídičce i noční směny. V trojsměném provozu třídí brambory i z těch zemědělských závodů, které nemají vlastní zařízení. Na noční směny i na sobotní a nedělní služby nastupuje také 30 brigádníků. Zlepšená doprava pak umožňuje plynulé zásobování spotřebitelů. Podobné zařízení vyráběné v NDR viděli družstevníci z Mostišť na Velkomeziříčsku v novinách a protože mělo přesvědčivé parametry, pustili se do jeho výroby sami opraváři v dílnách JZD. Nyní má za sebou tak říkajíc zkušební provoz, kultivaci všech brambořišť. Družstevníci si od svého nového pomocníka vyrobeného z vyřazeného a odpadového materiálu slibují řadu předností. Ku příkladu možnost využití slabšího traktoru, snažší sklizeň a co je nejdůležitější, mnohem efektivnější provzdušnění a kultivaci půdy než u běžně používaných plošných válců. Takového pomocníka na škrábání brambor by ve své domácnosti jistě ráda uvítala každá hospodyňka. A určitě by nemusel během jediné směny zpracovat 10 tun brambor, jako tato linka jednotného zemědělského družstva Dlouhá Lhota na Příbramsku. Ta letos zahájila provoz a oškrábané a upravené brambory se odtud přes Zeleninu Praha dostanou do 12 hodin od zpracování do provozu veřejného i závodního stravování. Ani odpad z oškrábaných brambor nepřijde na zmar. Slupky smíchané se slámou nahradí jeden vagón kvalitní senáže denně, což za celou sezónu bude znamenat úsporu 200 vagónů kvalitního krmiva. Víte, kdo jsou to čapíci? Rybáři ve své hantýrce tímto termínem označují ty, kteří s jejich souhlasem po ukončení výlovu vybírají z bahna zapomenuté ryby, které by jinak přišly na zmar. Stejný přístup aplikovalo při sklizni brambor jednotné zemědělské družstvo Černovice na Pelhřimovsku, i když je dnes překvapil první sníh. Umožnilo svým členům sbírat na už sklizených plochách po prvním vláčení zapomenuté brambory pro vlastní domácí hospodářství. 100 kg za 15 korun. Neoficiální statistiky uvádějí, že se takto dá z jednoho hektaru získat více než tuna brambor, které by jinak přišly na zmar. Příklad černovických je zatím bohužel ojedinělý a tak všude jinde desítky drobných chovatelů ve strachu z možného trestního postihu a pokud v sobě naleznou odvahu, nelegálně, dá se říci, zachraňují cenné hodnoty. A přitom stačí místo tradičního zaorání zbylých brambor uplatnit stejnou metodu, kterou rybáři používají už desítky let a černovičtí zemědělci ji s úspěchem zavedli letos. Zakrechtované brambory vyžadují neustálou pozornost, protože velké teplotní změny by mohly uskladněné sadby uškodit. To dobře vědí i družstevníci z Kestřan na Písecku. Proto nyní s úspěchem využívají nový způsob skladování, který si ověřili při družebních návštěvách v NDR. Do 200 dol uskladnili celkem 43 vagóny brambor. Při denním sledování vnějších a vnitřních teplot upravují pomocí vzdušných kanálů napojených na ventilátory mikroklima daleko snadněji než u krechtů. Uspořili si tak práci, snadnější je i kontrola a co je podstatné, ztráty na sadbě jsou minimální. Při spokojenosti spotřebitele slouží i práce táborských inspektorů státní inspekce jakosti zemědělských výrobků. V podzimních dnech mají nejvíce starostí s bramborami. Příkladně na Pelhřimovsku nyní kontrolují jakost expedovaných brambor ze zemědělských závodů, zejména dodržování kvalitativních tříd, důsledky mechanického poškození a ostatní nedostatky. Přímo v prodejnách pak inspektoři bedlivě dohlížejí na jakost prodávaných brambor, a to jak k přímé spotřebě, tak i k zimnímu uskladnění. Ke sběru brambor nepoužívají v JZD Kamenice u Jihlavy tradiční kombajn s osádkou, ale třířádkový vyoravač, za nímž by se muselo ručně sbírat. Nic takového byste tu ale neviděli. A to díky zařízení inženýra Zavadila a opravářů Jonáše a Nevrkli. Jejich zařízení ve vzduchovém podtlaku oddělí lehčí brambory od těžších kamenů a hrud. A přínos této verze v republice již několikrát pokoušené možnosti? Úspora minimálně 5 lidí, zkrácení sklizně. Oproti tradičnímu jednomu až půl druhému hektaru se vzduchovým kombajnem v Kamenici sklízí 3 a k bramborům je údajně tato forma šetrnější.
Když chceme dodávat na trh jen kvalitní brambory, zbývá nám dost takových, které mají třeba jen kosmetické vady, ale do sáčku spotřebitelům je dát nemůžeme. Ty bychom museli považovat za odpadní. A tak jsme bezpodmínečně potřebovali loupárnu, kde by se z částečně narušených ještě vytěžily tuny kvalitních brambor. Tohle mi do telefonu ještě předtím, než jsme sem do JZD Opatov na Třebícku přijeli, řekl předseda inženýr Jaroslav Kop. Rychle do provozu uvedená loupárna zpracuje do konce května na 200 vagónů brambor. Družstvo tak konzumní brambory prodá samozřejmě výhodněji než jako odpadní, přičemž olupku ještě využije jako částečné náhrady jadrných krmiv. No a dodávkami loupaných brambor pomůže samozřejmě podnikům veřejného stravování. JZD Obránců míru Lysá nad Labem patří ke družstvům, která mají v pěstování raných brambor nejlepší výsledky. My jsme sem dnes přijeli kvůli tomuhle stroji, špičkovému sazeči vyvinutému ve Výzkumném ústavu zemědělské techniky. Výrobcem dosavadních 4 kusů, spíš ještě prototypů, které tu mají k dispozici, je, a to vás možná překvapí, Výzkumný ústav stavebních strojů odsud z Lysé nad Labem. Sazeč je vybaven hydraulickou rukou, používá vlastní vyklápěč palet, takže odpadá namáhavá práce s dřevěnými bedínkami. Snížila se celková energetická náročnost a podle zdejších odborníků se zmenšilo i procento poškozených brambor. Jednotné zemědělské družstvo Košetice na Pelhřimovsku je naším špičkovým pěstitelem brambor. Dosahuje velmi dobrých výsledků i v dalších oborech své činnosti. No a k tomu už to došli k přesvědčení, že chceli se po lidech dobrá práce, chce to vytvořit jim i slušné sociální a kulturní zázemí, včetně zajímavých možností pro volný čas. A zhruba to byl počátek úvah o košetických slavnostech z květy. Družstvo, které na to obrazně i doslova má, spolu s redakcí časopisu, který přinesl atraktivní nápady už nejedné zajímavé akci. V tomto případě jde především o jak jinak slavnost bramborářskou. Proto i bramborová výstava a bramborové dobroty. Ovšem zdaleka nejen ty. Možnost potěšit srdce i jazyček tu měl každý. Jak zemědělská mládež již byla část programu vyhrazena, tak široká veřejnost, pro níž od nynějška prý už každoročně, budou košetické slavnosti z květy pořádány. I když dnes ráno bylo do některých pražských prodejen rozvezeno několik tun brambor, na většinu zákazníků se tak jako už po několik dní nedostalo. Ti, co měli štěstí, raději kupovali po 20 i více kilech. Svízelnou situaci nevyřeší ani soukromníci, kteří na tržištích prodají plný nákladní automobil za 3 hodiny, a to i za cenu 8 korun za kilogram. Nedostatek brambor není vyvolán jen neúrodou, nýbrž i jednáním zemědělců. Současná nízká výkupní cena je totiž vede k myšlence, že od nového roku za ně při volné tvorbě cen dostanou daleko více. Řešením by bylo uplatnění pravděpodobné úrovně těchto cen již dnes. Zatím se však patřičné dohody nepodařilo dosáhnout. Proto jsme s naším štábem, stejně jako většina Pražanů, brambory dnes vůbec neviděli. Vůně čerstvě zoraných polí a zasychající bramborové nati prosycené dýmem z ohničků s dočerna upečenými brambory patří neodmyslitelně k poezii podzimu. Bohužel pro českého zákazníka se brambory v letošním roce asi stanou spíše symbolem zimy. A tak můžeme jen závidět studentům a učňům některých plzeňských škol, kteří se za odměnu mohli podílet na sklizni brambor. Dříve ti nejlepší dostávali odznáčky a diplomy, dnes jezdí na brambory. Až se budou vracet na konci týdne domů, mohou si jimi napěchovat tašky a kufry a v neděli už zavoní na svátečním stole. Jejich slabší spolužáci mohou zatím přemýšlet, jak zlepšit prospěch, aby se příští rok mohli brigády také zúčastnit. Kdysi se na Plzeňsku říkalo, hloupý sedlák má nejlepší brambory. Pro studenty dnes už ale tohle přísloví neplatí. Máte brambory? Nejsou brambory. Jak dlouho jste je neměli? Vozí nám průběžně v týdnu, ale během 10 minut jsou prodaný. Tak se dá říct, že vlastně nejsou? Nejsou. Takovou odpověď dostanou zákazníci ve všech pardubických prodejnách ovoce a zeleniny. Až na jednu výjimku, a to je tato soukromá prodejna, jediná v Pardubicích. 100 balíčků brambor z velkoskladu, které prodejna dostala včera, vydrželo přesně 12 minut. A tak majitel hledal jiného dodavatele. Našel se v Polsku. Smlouva zní na 20 vagónů brambor, maloobchodní cena za kilogram 3,30. Jak se zdá, licitace s bramborami a jejich cenou by se nakonec nemusela našim zemědělcům vyplatit. Proč by v Havlíčkově Brodě nemohli mít bramborobraní, když na Moravě mají vinobraní a trnkobraní? S myšlenkou uspořádat slavnost brambor přišel zdejší rodák žijící dlouhá léta v Torontu. Možná nová tradice a navíc není brambora jako brambora. V
Pěstitelé se na Havlíčkobrodském náměstí snažili přesvědčit, že tak, jako kupujeme hovězí, vepřové či telecí, měli bychom nakupovat i brambory podle druhu a zpracování v kuchyni. Jenže sortiment, který byl na prvním bramborobraní k vidění, je na pultech obchodu Hudbou budoucnosti. No a než bude k dostání úplná novinka, kterou se prezentoval výzkumný ústav bramborářský, tedy pečené, plněné brambory zelím a cibulí, si asi ještě nějaký čas počkáme. Zatím je totiž absolutní nedostatek sadby této novinky. Mimořádný zájem byl také o brambory ze zemědělského družstva Okroulice. To je totiž rozdávalo zadarmo. Inu Havlíčkův Brod je v Čechách.